Vítejte u videa ze série kraťoučkých návodů na Path of Exile, který řeší konkrétní jeden problém. Teď se podíváme na to, jakým způsobem pohodlně nic vyhledávat. Teď jsme na pathofexile.com/trade, možná vám to ukážu úplně od začátku, oficiální stránky, klikneme na trade, search items a jsme tady. Tak a když tady budeme vyhledávat podle nějakého statu, tak musíme napsat úplně přesnou věc, jak se něco jmenuje. Nebo musíme aspoň zachovat pořadí, aby nám to něco doporučilo. Takže například, když budeme chtít Cold and Fire Resist, tak ono je možný, že to bude Fire and Cold Resist, nebo Cold and Fire Resist. Já si to nepamatuju. Schválně Cold and Fire. Vidíte, a ono to nejde. Ono je to asi Fire and Cold. A je to Fire and Cold. Takže pro tyhle ty případy, kdy se nepamatujete, jaký je přesně pořadí slov v tom modu, tak je možný zmačknout Ctrl Alt 1, nebo aspoň tak to mám já na svojí klávesnici. A teďko můžete psát celkem bez ohledu na to, jestli to je na začátku toho modu nebo uprostřed. Můžete tam psát i třeba takové věci jako že implicity. Takže můžu napsat Cold, Mezera, Fire a ještě k tomu můžu napsat implicit. Takže teďko mi to vyhledá věc, která obsahuje i Cold, i Fire, i implicit. Vidíte, že nám to nabídlo implicit, Fire and Cold. Vyhledáme a skutečně tady je nějaký prsten, tady je nějaký boty. A existuje addon, asi je to addon do Chromu, který dělá to, že nám to tuhle tu vlnovku, Ctrl Alt 1, vždycky předvyplňuje automaticky. Toto se jmenuje Path of Exile Trade Fuzzy Search, tady to vidíte. Odkaz na tenhle ten addon vám dám do popisu videa. Tohle to stačí nainstalovat, přijat rozšíření. Máme to tam, teď Ctrl F5 refreshnu stránku, aby už to bylo s tím rozšířením a podíváme se na to od začátku, takže zkusíme napsat Cold Fire a vidíte, že jak jsem začal psát, automaticky se na začátku vyplnila tato vlnovka. Je to strašně pohodlný, takže všem to doporučuji si ten addon nainstalovat. Jediný trošičku problémek je, že když chcete vyhledávat třeba když to chcete skopírovat, tak se vám to skopíruje i s tou vlnovkou. Zatímco, když bude, takhle bychom to dali Cold Fire, třeba bychom to vybrali. Ale potom, když jsme to skopírovali a tady dáme Ctrl V, tak ono to tam znovu vloží tu druhou vlnovku. Takže tu jednu vlnovku musíte smazat, abyste tam neměli dvakrát třeba takhle. Tak doufám, že se vám toto video líbilo, předpokládám, že vám to hodně pomůže. Díky za pozornost a uvidíme se někdy příště. Zatím.